Tak čau to lidi, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u třetího dílu našeho multiplayer let's playe. Dneska bychom chtěli zkusit postavit základ nějak toho domečku. Něco už jsme zkoušeli. Něco tady u Zekiroj ukazoval za kamerou. Jsme pak si 2 hodinky různě projížděli stavby přes internet a přes Skype jsme se pak ukazovali, takže máme už něco takového vybraného, nějaký takový design. No a asi to bude něco podobného, jako stavíme teďka v tom Let's Build, ten baráček z toho dřeva, ne? Jsme si říkali, že se nám tak nejvíc líbilo, no. Jinak, jak jsem si tady včera koupil ten Minecraft, no, tak potom teda jsem, jak jsem si dal, jak, no to už jste vlastně slyšeli, jsem si musel změnit nick, na, takže už nejste místa 12, ale Goro, ale spawnul jsem se tady, mám ty samé věci, co jsem měl předtím, akorát, že jsou všechny kompletně opravený. Je to dobrý. No a já si myslím, že už tam můžeme začít hrát, co myslíš? Já musím ještě něco jako říct na úvod. Jo. Já pustím stopky. Dobrý. Jinak kolikátý máme dneska? 6. listopadu, půl šestý od večer, takže dneska vyšel první díl z téhle naší série. Počkej, já zkusím. Pozerám, že už je portál. A jo, ale ještě jsem tam nebyl. Tak. Zkusíme se namrknout na začátek. Tak, jestli urobím nějaké základné věci. Jasně. Ještě. Tu vlastně všechno máme, už jsem to docela zapomněl. A jo. Zamrknu. Robíme si železné brnění, či ještě? Kolik máme železa? 400. Tak si vyrobíme už, ne? Aspoň nějaký základní. Tak můžeme. Když tak počkám, když tak dáš zbytek, jo? Co bude z toho staku? Tak já už robím rovno. Obydlom. Jo, tak dík. Díky. Tak, to jsme měli. Co dám tu? Nic. Jo, ještě jsem malinko tady za kamerou předevčírem těžil dřevo, to tmavý. Asi 3 nebo 4 staky jsem natěžil. Tyčky máme. Nic zvláštního. V pecích nic není. Obilí, jak je na tom obilí? Vyrostlo. Škůrky ještě nechám, ten ještě vyroste, není. Tak, myslím, že můžeme jíst. Můžem? Tak jo. Jídlo máš? Zdám enchant na meč. Jo. Kolik máš level? 27, dám jo. Si 2. I'm breaking it now. Ha. No tak aspoň ti vydrží. A na Cromper jsem si dal 2. Mám efficiency 1. No. Může být. Mě už to portuje a už jsem tu. Kde to jsem? No spíš kde to jsme. No, tak vidím tu parts. Jo. Rozilák. Máš. Mě to teďka malinko laglo, že se mi vrátil blok, tak já to již tak vytěžím. Váč kvarc je docela pěkný blok na design. Ale čekej, kudy. To vypadá, že dělá cesta nahoru, co? Tak tam zkusíme. Já je takový nepříjemný zvuk. Já tady beru kvarc zase. Zberem huby. Tak. Nemám odfotit srednice portálu. Co? Odfotím srednice portálu. No, tak já taky. 3, 2. Dobrý. Nebude, že tady se mohl. Tamhle je glowstone a na něm roste červená houba.
Máme. U ohně. Jaj, tady je to zpomalovacího písku. Tady to vypadá, že je cesta dolů. Roustou. Okay. No, tak já jsem dole. Já tady dole vezmu ten kvarc. Tak když máš sbírat ten glowstone, co tam bude padat o chvíli? Já uslyším, jak se tady rozbíjí. Tady vytěžím ten glowstone a hnedka ho se sbírám. No dá ne, glowstone kvarc, se sbírám glowstone. Takhle. No, už to vidím. Já ti pomůžu ze spoda. Mhm. Jo, to celkom dost. Jo, tohle je docela velký náleziště. A tam jak na něm roste ta houba, to myslím, že je taky docela příhodně nízko. Naproti, jak tam je. Tam už nedošáhnu, taky ne, tak tam... celkom do skvarců, potom pojďme vytěžit. Jo, vidím ho. Tak já tady vytěžím ten dole. Nic. Vybírám to. Jaj, tady ho je fakt je. Tak já mám 2,5 staku. Toho glowstonu. 30, tak jedím to na ten... Ou, skoro jsem spadl. Ale zatím je to dobrý, zatím tady nikde není láva jako. Jo, tak ty těžíš tam, jak já jdu sem. Ani nevím, co se z toho kvarcu všechno kraftí. Nějaký, myslím, ty sloupy, schody. Poubloky, potom nějaké... Také s ornamentami něco. A obyčejně ještě ty kvarc bloky, to už asi všetko. A chvilku budu mít tak toho. Já se práce tady u těch ohňů. Je nějaká díra dolů. A tady je hodně lávy, docela dost glowstone, ale ten je vysoko všechen a hodně kvarcu. A já jdu tady na ten glowstone naproti. Jaj, tady ho je. 4 naleziska vedle sebe, kousek. A všechny jsou u země. Teď by se hodil fortune na ten kvarc. No jo. No tak. I tak ho tady je dost. To je ještě, to mi dalo jeden spadl. Ono to dává docela dost XPček, ten kvarc. No. Já jsem mal 27, jsem si dal na té enchanty. Jsem mal 23, už mám 27. Jo. Já ho vytěžím, tady ten je dobrý. Tam jsou pak další. Mám toho ghostu mě tady teďka právě docela dost, skoro ze všech jsou někde 3 nebo 4. Dobrý, to jsme měli. Staň. Kde jsi? Já jsem tady šel naproti, jak jsme předtím těžili ten glowstone. Tak já jsem tady naproti. Jsem jako nad tou lávou, co tady teče dolů. Jo, už tě vidím. Jsem za tebou. Vidíš mě? Škoď. Doleva, doleva, doleva. Ty mě nevidíš? Tak teďka jako když půjdeš furt do mě, jak ke mně přijdeš. No jo, hej. Jo. To je právě ten glowstone. Co pozeral. Jaj, tady to je hodně velký. Jo, tady ho je? Jdeme ten kvarc pozrieť. Jo.
Tady vezmu ten glowstone. Je ten tebe hodně hodí potom v tom domečku. No. Budeme robiť také veľké, ako sme tam postavili, alebo hovoríme podľa tých obrázkov. A no, nevím, aby jsme to zkusili jako v tom, v té naší druhé sérii, v tom kreativu. Prostě, že je to trošku podle obrázku a taky se nám přidat něco svýho. A je to prostě vyloženě nebylo kopírování, aby jsme tam taky měli pár svých nápadů. Hlavně, aby jsme tam mali všechno symetricky, a to nám to celý nevyšlo. To je jedno okno. Ale pak ono, když se nám potom dělali ty okraje kolem toho, tak tam potom vyšlo. Kdy tam bylo jeden sklo. Tady vezmu kvarc, co je nahoře. Ještě tam je. A nedošáhnu. Kvarc. To už moc není, tak tady vezmu dole ten kvarc, co je. Já mám skoro 200 taky glowstone, ale tak... Jo, já to teďka taky dávám dokupy. Tak, těch jakoby bloků už. Stack a půl. Máš ještě nějaké ty dusty? Co? Máš ty glowstone dusty ještě? Dva. No tak... A já mám dva. Jo, tak... Já to udělám. A udělám další. To taká 24 mám teďka. Já je to tady, to je dobrá past. To se mi nelíbí, to jsem zadělám. Je bugnuta. To jo, mě se tady nelíbí. Je, jak já nesnáším tady ten zpomalovací písek. Zberám ty červené huby. Jo. Tady zkusím zbavit těch ohňů a tak těch pár vezmu. Akorát, že mám tak... Akorát, že ten diamantový kubáč tak rychle vždycky kopnu ten blok pod tím. Kde je hodně lávy, tady je takový to moře. Ani není vidět na konec. Jo. Něco tady? Kláč, tady nejsou žádný příšer, kurde, ani ty pigmení, nic. Přeba jsem to ještě kontroloval, ten spawn monster si fakt natru. Tady je drce glowstone, tak já vezmu ten, že ten je nízko. Ale výhoda, že se ten glowstone těží takhle rychle. Že se nemusí krompáčom hlavně. No. To hraje teda taková divná hudba. Jo, Amerika zrovna nehraje nic, nehrálo na začátku, když jsme začínali. Padalo dolů, tak já ho sbírám. Tu je ještě něco. Ještě je něco. Tady toho bylo ještě hodně, nahoře. Tady je. Tak, za další. Tak už mám přes dva staky teďka. Takže ti hodně mají ten... Dva staky a 10. Tak počkej. Kde jsi? Jo, tu nahoře. Teď.
Do kvarcu mám 13 bloků. Já z toho zatím ještě bloky nemám. Já mám stovák a půl těch bílejch kousků. Tady je zase láva divná. Jím asi potom ty glowstony. Tak já to už mám měli. Tak jo. Ale tady moc vysoko, tam bych netěžil. Těžíš? Já vezmu tady kvart zase. Já tam dal jeho zase dost. Velká to se zbírá. A jdem k tam tému. Kolik? 55 jenom teďka. Nemáš jeden ten glowstone dust? Ještě tam je. Dole. Za tím stoupom. Já vidím. Kopcou novým. No, mě došly bloky. Mám to ještě nedrek. Tak za chvilku 300. Hm. Dobrý, nic tady dole pod tím není, takže to nezmizí. Nespálí nic. Tak. To. Co se děje? Má moje sestra tu. A? Tak já to zase sezbírám. Ještě tam jsem hodil polstaka. Jo, tady vidím. Ještě něco tu dole? Nic, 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 takže všechno. Deset. 313 teďka. Tam hnedka vidím kvář, takže proto zase skočím. Oheň neskočí, výborně. Tyjo, to už zase máme nahráno 16 minut. Tyjo, ten čas děsně letí. Tak bude to akorát půl hodina, ten díl. No. Je to naše první výprava do Nedru, vypadá to, že dneska ani barák nebude, že dneska to spíš nazvu Nedr, než domek. Ale mu to nevadí. Když tam ten portál jsem postavil, proč ho nevyužít. A chtěl bych zkusit najít... Ještě bude trvalo nějaké drevo na dom. No. Teďka myslím je tak... 8-9 staků toho surovýho, tmavého dřeva. A nebo nevím, kolik je ten jeden řádek v té čestě, 8 nebo 9? Myslím si to, že 9. Ale tak tam bylo 8 staků a nějaké drobné. No 8 a 13 myslím, nebo nějak tak. Mám prostě 8 staků čistého dřeva, máme. To ještě se za stolik není, ale taky to není už tak málo. No. Stejně ani nepočítám, že ten barák postavíme najednou, stejně by ani nevyšel čas. Nevím, jak teďka dlouho stavíme. 3 díly a ještě to zdaleka nemáme hotový. Ne, to stejně budeme stavět po částech. Ten dom se možná dá pojet za hotový, no. Ještě vymyslím toho interiér. No. A tady to dotěžím, mám to. Někde je co? Tu máš mač. Tu máš ještě nějaké te. OK. No. Jeden mě chybí. Tak tam to je nad lávou, tam nejdu. Něco? Tady za jiného. Zkusím jít tady sem, takhle dozadu se mrknout tady ty lávě. Zkusím asi ten glowstone, nebo radšej ne.
ten je takový docela nebezpečný, ale tady je kvác. Už něco nejde. Hej, ten ghost to vypadá docela dobře, jak já pro něj skočím. Jo, tak ten je přímo u země, tak to je nádherný. To byl malinko lak, to mi tam jeden blok vrátil a to nevadí. I tak to je pohoda s tím serverem. To se bál, že to bude horší. Ty žádný lagy nemáš teďka? No. Tak to je dobrý. Jelej, tady ho je. Poslední, hop. Vidíš ma? Teďka nekoukám. Počkej. Zatím ne, tak tady zkusím vylít na kopec. Furt ne. Momentík, už asi jo. Ne, to byl kvarc. Ne, nevidím. Já jsem tady teďka u té lávy. Jak tady bylo to jezero. Jak tam se tady bylo stavný nad tím? Jo, dvakrát glowstone tady je. Jo, už tě vidím si za glowstonem. Už tě vidím. Jak to, že mi to zapálilo? Jsem skočil do lávy? Já jsem dělal, jak si tím proskočil. No, vidíte, jsem ani se do jiný trafil právě, že? A. Tři a půl staku. Jsem preskočila, jako to asi lagu servera. No. Tak to nevadí. Důležitý je, že tě to nezabilo. Ty ubral mi to nějaké 4 srdíčka asi. No. Tam ten glowstone by se dal zobrať. Ale ten glowstone to je ten nad hlavou, ale co tamhle ten nahoře? Kde jsi teďka? Co dělal, co ztratil? Já jsem při tom, kde jsem horel, ale trošku ďalej. To je glowstone na, ne, nad hlavou, ale je při tom jezere. Já jsem tady jako by šel dál podle toho lávového jezírka, jak tady těžím kvarc, tady ho zase docela dost. Tam je další. Teda stěžím kvarc. Jo. Čo taká díra tady? Já jsem tam sletěl. Na poslední chvíli jsem ten shift zmáčkl. Ty jo, fuj. Ještě, parkour mě něco naučil, ty jo. Teďka věřím, že kdybych nehrál parkour, tak jsem ten shift nestihnul zmáčknout a už bych se tam sletěl. A ona ještě radně láva, no tak to už vůbec. To ne. Já jsem před dvěma dny asi hrál s kamošem a my například při šéri mali na hlavách ty kvice. No. Tak asi Mojang něco robil, že Halloween jde. No, to bylo i oni, si pamatuju, že jsem takhle byl jednou v pekle a viděl jsem pigmeny s těma dýněma na hlavě. Například já... No můžeš. Jo, tady si. Například na Vianoce dávají ty čestky s jinou texturou, koderčeky. Jo. To nevím.
já se přes Vánoce, já počítám, že nedostám, že je zabarikádovaný stromečkem, ale vím, že tady to bylo i loni s tím Halloweenem. To jako zase pamatuju. Jsem tohle to zkusil, jestli to bude zase, nebo jestli to bylo jenom loni. To je nějaký výročí, ale ne. Bylo to taky, jaký jsem to viděl. Kurňa, nemám víc jídla? Nemáš prostě nějaký jídlo? Já jsem měl třeba asi 5 stejků kravých a už jsem je všechny seděl. Díky. Můžeš zastavit bloky? Tak ještě 4 a budu mít 4 stacky glowstoneů. Výborně, mám. U jeden to přesáhlo, teďka kvarc. Výborně, další stack, teďka těch 21. To je ještě nějaký kvarc. Mě to hraje taká halloweenská hudba, dá se povedať. Jo. Také. Sedmo jídlo. Jeden kvarc a jeden glowstone dust mám teďka. Mě zůstali a jinak mám staka 18 kvarců, těch bloků a 4 a jeden stack těch glowstoneů. To je tam další kvarc. Já vidím a něco tady svítí a to jsem, jo, tady svítí láva. Bacha, je tam láva dole, jo? Hehe, vidím. Tak já vezmu tady ten. Nahoru. Tak máš ještě nějaký kvarc. A taky ještě teďka mám. 21. Dva kvarce mě zbyly, to jedno. Tam vidím, ne, ten je na blávou, ten brát nebudu. Čekať. Kdy se nastavuje to? Co? Cituji, oznámíš. Už se mi to nějako pomalý. To je tu. Není to v controls? Mhm. Jo. Máme. Jo. Já to mám na stovce a vyhovuje mě to. Dal 111, mě to tak akorát podle mě. No, tady je tady to, to si vezmu. Tam vidím ještě kvarc. Já tam skočím. Tu myslím, až... že bychom mohli zdroje naspäť. No, asi, jsem to chtěl právě říct, už to asi pomaličku se vrátíme. Smrknu, tady to nikam nevede, tamhle taky ne, tak. Kvarc, tam bych tam nechal. A mám pocit, že jsme přišli tady podle té lávy. Když jsme nějak složili dolů. K té lávě. Krajka, přesně nevím, kudy to bylo. Jo, tu si pamatuju, že jsem šel. Nahoru, hop, hop, rohy, hop, hop, hop. Tu jsme nějak, myslím, že tady někde odsud jsme slezli dolů. Ale přesně nevím kudy. Jsi za mnou? Mm. Jo, tu jsi. Tak nevím, myslím, že jsme slezli nějak tady tudy, ne? Jsme slezli nějak dolů. No. Tam jsme přišli, ne? Kolem těch ohňů nahoru, ne? Nebo teďka nevím, já se skočím mrknout a uvidím. Počkej, co je tady? Jo, tady si pamatuju, že jsem se na to koukal. Koukal jsem na to z trošku jiného úhlu. Jo, tady, mám to tudy, a i kdyby to mělo být tady zpátky, tady je ten písek. Šívaný. Jo, a tyhle ty glowstone už si pamatuju, dobrý, už vím, kde jsme. Taky víš? Hej, už. Já tady jsem nechal takovýho kvarce. Tamhle to je dolů docela nadějný směr, to nám vypadá. Tam bychom se taky někdy mohli zajít podívat, ale dneska už asi ne. No, nějaké díry jsou. Pohodě? Hej, hej. Teďka jo, tady jsme těžili ten první glowstone.
Ajka, kde byl portál? Tak jsme byli, když jsme měli ten první glowstone a já mám pocit, že jsme na to koukali na ten glowstone nějak ze zhora. Zkusím to tady. No nejde, to vezmu, máme ten portál. No já mám taky pocit, že jsme na to, že jsme přišli. Jo, tady je točka, obě tady. Tady pojde mě dole. Okay. Jsme tu. Tady to je. Jsem dával tu torčku vtedy. Já jdu. Jak dlouho mě to portuje, a dobrý, už jsem tu. Jsem tu. Teďka se tady vždycky ztratím na druhou stranu. Tam myslím, že to je redstone torčka, a to je torčka a za ně červená kytka. A jenže myslím, že to je redstone torčka, jsem si říkal, kdo to sem dal. No. Tak čekaj, jak uděláme asi nějakou speciální čestku na peklo, ne? Na ty nedr věci, tak já udělám čestky, double čestu. Pak máme čestku na pekelné věci, glowstony, kvarc, tohle. Počkej, tohle ještě udělám bloky. To jde akorát, přesně. Čtyři. Čtyři, další čtyři bloky. Tohle, počkej, tohle je vlastně tu. Tak. Červený houby. Dřevo uklidím zpátky. Cobblestone. Jídlo si vezmu, to se dojím. Tak. No a nemám už toho glowstoneu málo. Jsou ty naše? Jsem se nás zabral. Počkej. Tak to. Počkej, kde to je? Je tu. 15. Tak to ukončíme pro dnešek, 31 minut. No, už bych musel tak jíst. Počkej, tak se ještě vyspíme, ne? Já jsem se narodil teďka na spawnu, jak jsem jako novej nick. Tak já se vyspím ještě. Já jsem se tady uložil. Tak jo. Mám 31 odol. Uklidím dia, 35, to je nádherný. A ukončíme to teda? No. Tak jo lidi, my to teda pro dnešek ukončíme. Dneska jsme teda nedělali to, co jsem říkal na začátku, že postavíme baráček, ale udělali jsme si nakonec, jak se jmenuje, no prozkoumali jsme prostě nedr. Ty, já mám přesně 30. level. Je 31. Jo. On to, že jsem neměl na začátku vůbec nic, to je dobrý. No takže my to teda pro dnešek ukončíme, doufám, že se vám tady to video líbilo, že se vám líbila dnešní aktivita, co jsme tady prováděli. No, rozhodně to bylo přínosné, já minimálně ten glowstone potom do designu dovnitř baráčku. Tak jo, a my to teda pro dnešek ukončíme, děkujeme vám za shlídnutí a zase někdy, ahoj. Čus.